Tady je někde Kaisa. Oh shit, nice damage. Brášku, založili jsme nový kanál, kde nalezneš stará, ale i nová lore videa. Neváhej a dávej odběr. Tak se teďka zahrajem, tyjo. Já nevím, já to klidně filmu, jakože. A nebo půjdu na top. Jako můžeme dát klidně ještě bot, no. Já nevím, co bych zahrál do supporta. Senu jsem hrát nechce, ještě to jsem nikdy nehrál. A AD carry, jo. Jak chceš ty? Ne, nuda, ty vole. Tak já půjdu AD carry. Zira, Ziru neumím vůbec. A můžu to zkusit, no. To na tom nemůžu. A nebo LeBlanc support, kámo, mi napsal teďka někdo. To je dobrý nápad. Hele, vem si, co chceš. Věřím tomu, že mě potaháš. Ty vole, nevím, ale fakt bych zahrál tu LeBlanc support, jako no. Vem si, co chceš. Já jsem zvyklý, posledně, když jsme spolu hráli Ranked, jak jsi taky jako trolil, slyšel AD Gamer a prohrál jsi mi hru. Teď jsem si na to vzpomněl. Zrovna. No. Že měl jsem asi 14 smrtí, jo. Za Aimer. No. Ty dělal fréra, jak si chci vzít nějaký off-meta pick, vole, se kterým to zničíš a ono nic, co? Tímhle tím to umlátím prostě. Kliknu pravým a bude to, ne? Chápu to správně. Yes. Adame, proč se mnou nemluvíš? No, nevím, koukám, jak se, jo, jak se tam hádají v chatu lidi a nevím, co vám říct. Jím, ať drží. Kombo Kalista plus Sion ti dává možnost načargovat z botu na mid. Pokud tě Kalista s ním zaútit z té ultině z midu, tak teleportneš zpět na bot a je to docela prdel. Kalista Sion? Že ty jsi unstoppable, že jo, ty ultině. Tak teoreticky by to mohlo fungovat, že jo? Ne, nechoď tam. Já mám balls, vidíš, nikdo tu není. To 50-50, musíš riskovat, ne? Oni se nechcou fightit, vole, co úplně. No, už fightěj. Dobrý, jo. Jaj, ty vás měla ty granáty. Škoda, no. Jsem myslel, vidíš, že máme takový... ty granáty okolo těch minionů. Aha, jasný, jo. Tak to spelem procnu, že jo, a dá to větší damage. Jasný. Kvůli tomu se tehdy hrál ten Varus AP, že jo. Tak zkusím asi nějaký room s tou LeBlancou. Já jsem jí podplatil. Nic, no. Junglera mi dáš, nám posrali linku. No a kurva. Nevadí, mám kill. Tak nic, zkusíme roam na mid ještě. Zkusíme asi mid lane teda. Porky už je level 6 a Luxka je 4, no. To vypadá hodně zábavně. Let's go. Tankuju draka z nějakého důvodu. Tak. Jen tak zlehka. Mám i draka, výborně. Mám všechno. Kdo žije support? Aha. Hehe. Výborná práce, ale... OK, asi tam nemusím... Ani nevím, jak jsem přežil do píči. Virus 08. Myslíš, že to je nějaká mutace opata? Když nás půjdu, tak musíš co nejdřív ultnout, no. Nemám. Aha, kurva. Korky s pekáčem je tady! Mě si nevšimejte. Adame, no. Nafítně. Já chtěl nafídit. Nevím. Říčkama, že mám nakrmit? Udělej to, nakrmí jejich mrtvolama. Mám na IG 18 žádostí od erotických botů. Ty vole, se máš. Ty vole, mě na Facebooku chodí tak 30 zpráv denně, vole. Myslíš, že jsem je obelsil? Nevypadá to tak, že úplně. A jo. Chtěl by to tu šestku, no už. 300 IQ obelstění, přesně tak. Se zahrál hrozně špatně, ale vyšlo to, kámo. Kterou jsem Karol? Mám heal? OK. Healni? Nádhera, kámo. Ty vole. Neuvěřitelná práce. Maminka teď bude šťastná, že mě porodila. Konečně. Jdem do nich. Co dělají, ty vole? Dělám já spíš. Ještě jsem tam začal dát ten damage. Stabo! Adame, pojď! Ale jsi nějaký... Ty taky nevyužiješ moc, ale kájo. To ne, no. Ale to není podstatný. Chyběl by mi damage.
Ty vole, no jo. Lolísek. Že neumřela. Ty vole, ona tam furt ale zůstává, počkej. Ty vole, jsem přehnal, no. Tak ten je mrtvej. Nevím úplně. Kurva, no, že jsem já mrtvej, no, spíš. Nemám jumpos. OK, nádherná práce. No. Moje staky, vole, do hajzlu. Vyplatí se v dnešní době investovat do DN? Co to vůbec je? These nuts? These nuts? Ha! Got it! Nemá ně, kurva. Všechno jsem dal do shieldu, nice. Hej, ale já mu nemůžu dát damage tomu čempovi. No. Záživný gameplay za Jedikere. A já jsem myslím ulti. Já jsem myslím všechno. Pěkná práce. To je multitasking, co ty jo? Multifunkční Karel. Mám ještě jeden? Myslíš, že jeden hodíš druhý? No, tak jsi říkal, ne, že bych to tady teďka asi. Dobře, dobře. Ty vole, strašně špatně se hraje LeBlanc proti tady těm kokotům, ale no. Stanu stvrnout Pantheona a končím. On to flashl. To je jako ne, no. Může ho někdo rozjebat? Ale já to nechápu, ty s těma roamama jim dal takový lead prostě, ty vole. No, tak je to gold, že oni jsou kokotí a trovnou si to. Já jsem taky v goldu, mám to hrát. Bebe? Proč tě nezabil? Nevím. Tak jo. A dostal jsem skill Ignite. Ty vole, je to těžká hra, no co? Mají dobrý postavičky do nás, Satel Blanka úplně nefunguje do Pantheona, Hekarima, vole, Jirelky. Tady je někde Kaisa. Oh shit, nice damage. Ale Vervu zhráme nějak. Aha, ježiši, Maria. Že já ty miniony clearnu. Což o to? Si bude chtít, jak mě prostě dive, no. Jsem použil úplně všechno. Adame, kurva, ty jsi master tier, ty vole, ne, to musíš potahat, ne, nemůžeme prohrát. Snažím, vole, tak za bank support, vole, prostě nemám ty itemy nějak, kurva. No jenom výmluvy, vole. Nevím, mám killy, ale nemám farmu, no, takže mi chybí goldy docela, je, furt. Adame, přestaň se vymlouvat, jo? Máš na všechno odpověď. Kurva. Ty krávo. Ty kurky, ale dává! To je hrozný. Dává, no, mě tam one-shotnul toho barona té hry. Protože jsem hral 1v2 na botu. Ale damage máš, to si ti musí nechat. Ale teď jsi... Jeeeej! Chápeš, že on flash to přesně dal mi stůl? Prostě, proč? Pěkně naučil. Já nemám manu. Pěkná práce, chlape.
Ty vole, už jsem ani nevěřil, ani nedoufal, že jsme to mohli vyhrát. Ale vyhrál. Já ve své schopnosti věřím. Ty vole, Akšanovu ikonku jsem dostal, no tak to chci vrátit takže. Tak dík za 40 LP. Nemáš začká, jo. Rádo se stalo. Nejdeš no, se otázku, jak do koho potáhl, no, tuhle hru. Tak jo, díky za hry a mise. Hele, čau, čau, taky díky.